Takže trenér domácích, pan Šimek, po porážce 1-4, prosíme krátké hodnocení. Hodnocení, první půle zajímavá, přežili jsme penaltu i nějaký šance. Kopanina je pro nás jakoby silnej soupeř samozřejmě, ale nebejt nějaký jedný chyby při nějakým odkopu, tak jsme mohli první půle vést 1-0. Takže nějaká jakoby, šance tam byla dneska uspět, aspoň minimálně za nějaký body. Ale bohužel hned prostě v první, no druhé minutě první půle jsme dostali na 2-1 a pak jsme se nedostali do šancí, ze kterých bychom mohli přidat. Takže trošku nám chybí nějaká vítězná mentalita toho týmu celkově. Nicméně po tom prvním poločase ta naděje žila na dobrý výsledek. Věřil jste, že ten zápas ještě dovedete do nějakého bodového konce? Jo, věřili jsme všichni, že prostě by nějaký takovýhle zápas mohl přijít. Ale bohužel zkazili jsme si to hned na začátku té druhé půle. Jak vidíte teda další vývoj jarní části pro vás? No, pro nás nic nemění, my jdeme bojovat do každého zápasu a připravujeme si tým prostě pro příští sezónu. Děkujeme za hodnocení, díky. Díky.